Sádek se přihlásilo rekordní množství, protože jich tady máme celkem 155 ze 4 zemí. 102 vozidel je přihlášeno mezi současné vozidla. Po kolikátý už jedete Pačejov, Františku? Já jsem měl Pačejov poprvně před 38 lety. A máme 39. ročník, takže máte na kontě skoro všechny? No, tak skoro všechny, skoro. Ale ne všechny dojetý, určitě, no. Takže uvidíme, no, uvidíme, jak to bude a budeme se snažit, aby jsme se nějak divákům ukázali, aby se jim to líbilo a doufám, že budou fandit. Začínali jsme v 1989 a od té doby si myslím, že ten Pačejov se nikterak nezměnil, akorát se změnily teda rychlostní zkoušky, které bývávaly atraktivní a doposud teda jsou atraktivní, ale velmi omezené souhlasy těch obecních úřadů a vůbec prostě je to těžké potom vybrat ty tratě, jako bejvávaly, protože kam se podíváte okolo Horažďovic a Pačejova, tak tam není cestičky, kterou bychom neznali. A jinak nám je říct, co si slibují od 39. ročníku Invalid Rally Pačejov, protože jak říká jedno staré lidové moudro zajíce. Tahle dvojice už je na trati, tak se na ně můžeme těšit. Tak nevím, jestli to bylo domluveno, oni s panem starostou ladí dokonce i barevně v té modro-bílé kombinaci. Mm-hmm.
Takže ještě jednou, je to celkově 10. místo a vítězství je třídě E6. A díky tím číslo už je doná. No, určitě. To jsme se vypotili a to se určitě. Všechno v pohodě, celou soutěž. V pohodě. Tak krásné, jednoduché zhodnocení. Krásná soutěž a za rok. Budeme se těšit. No a pokud se teďka podaří startovnímu číslu 215 probojovat se k nám na cílovou rampu, tak tady budeme...